Dovolte, abych vám představila rodáka z Bystrého, pana Zbýnka Učovského, který dlouhá léta zde v kostele provází věřící i nevěřící, aby je seznámil s touto budovou, především teda s uměleckými díly. Také se říká tomuto velkému kostelu bysterskému Bazilika Vysočí. Zbýnek Učovský musí prozradit, že nyní se dožívá právě 90 let. Paní Janku, která mě představila, to trochu zveličila, protože do baziliky tenhle kostel má daleko. Bohužel je jenom farní, ale na stávající poměry Českomoravské Vysočiny je to nádherný a veliký kostel. Jestliže bych měl mluvit o kapacitě, tak je tady 400 míst na sezení a 600 míst na stání. To znamená, tisícovka lidí se sem vejde bez jakýchkoliv problémů. Je kostel zasvěcen mimo jiné tomu svatému Janu Křtiteli a zároveň paně Marii Karmelské, která vlastně tady má podstatně větší poutní zázemí. Za hlavním oltářem je umístěn dost veliký obraz svatého Jana Křtitele od malíře Rotra. Na boku jsou rodiče Jana Křtitele, sochy 3,5 metru vysoké, svatá Alžběta a svatý Zachariáš. Mám-li se vrátit k celkové stavbě tohoto kostela, postavili ho poslední majitelé tohoto panství, a to švýcarské šlechty Hohenemsů, kteří se stali majiteli bysterského panství. A vlastně před více jak 300 lety z jejich nákladů tento kostel postavili. Tady ten základní kámen byl zasazen samozřejmě v začátcích stavby a je zajímavý tím, že Hohenemsové, ač to byla švýcarská, německá šlechta, tak ho pojmenovali česky. Léta páně 1722 za panování P.P. Františka Rudolfa hraběte z Hohenemsu a titulárního faráře Jana Hefta. Tento kámen založen jest dne 8. června. Nejstarší věc, kterou tady máme, je gotická křtitelnice z bývalého malého kostelíka, který tady existoval, takže je mramorová a odborníci říkají, že je ze 12. století. Od nejstarší věci v kostele se dostáváme k nejmladší. Je to socha svaté Anežky České. Má takový pohnutý osud, protože za druhé světové války ji pořídila za vlastní peníze zbožná farnice bysterská, jenomže se nedomlouvala tehdy s knězem, který tady byl, a tomu se nelíbila, takže jí po smrti té farnice umístil nahoru a dolů sem do kostela se vrátila svatá Anežka až vlastně v době, kdy byla ve Vatikánu papežem Janem II. Svatořečena. Chtěl bych ještě říct, že veškeré ozdoby, které tady jsou,
všech 9 oltářů, které tady jsou, jsou ze dřeva. Tady nemáme nic kamenného nebo mramorového. Jedna z mála známých věcí lemuje tady vítězný oblouk. Kostela na jedné straně je Maří Magdalena objímající kříž s Ježíšem Kristem a na druhé straně je sejmutý Ježíš Kristus, jak leží v náručí své matky Marie, takzvaná pieta. Mimo 9 oltářů, které v kostele existují, tady máme také takovou zajímavou věc. V mnoha kostelích je znázorněno Boží oko. V méně kostelích je znázorněno Boží ucho. Ale jedině tady v Bystrém. V celé Evropě neexistuje kostel, kde by bylo Boží oko a Boží ucho zároveň. A to je tady v těch, na těch bočních oltářích, které se vyznačují tady touto krásnou anomálí. V kostele je celkem 55 obrazů různých velikostí a způsobí jednu velikou krásnou věc. On každý ten obraz je trochu jináč pověšen. A v rámci toho, že vlastně stavba je barokní, to znamená, má mnoho zvláštních ozdob a navíc tady tyto obrazy způsobují, že kostel má vynikající akustiku. Je to jeden z mála kostelů ve východních Čechách, který mají takovou nádhernou akustiku. A tady navíc teda ten každý ten obraz, jak vidíte, dole je uzdi, nahoře je odkloněný. Ano. Každý jináč ty způsobují prostě nádhernou akustiku. Já jsem tady měl několik slepců jako rodin. Ne najednou, ale ty se prvně ptali, prosím vás, jak to tady máte s akustikou? Vždyť to je fantasticky. Oni jako slepí tě brali za základ to, co neviděli. Takže to máme veliký plus celého tohohle prostoru. Pod tímto mramorovým poklopem jsou schody do krypty, která se nachází v celé délce křížové lodi. Bylo tam umístěno na 20 urozených hraběnek a hrabat ze všech bysterských majitelů. V roce 1941 byla otevřena německými bojáky, protože hledali zbraně. A hledali je takovým zajímavým způsobem, že utrhli víko každé rakve, vysypali, otočili ji vzhůru nohama, vysypali kosti a když žádný samopal nevypadl, tak to udělali u dalších a dalších celkem 20 rakví. No a protože se žádných zbraní nedočkali, tak vylezli a v rámci toho tam je nepředstavitelný nepořádek z těch pozůstatků hrabat a hraběnek. Tak ještě jednou. Jo. Kostel, včetně zákristie, je dlouhý skoro 50 metrů. Výška věží je rovných 50 metrů a už jsem
to říkal, kapacita kostela je zhruba 1000 poutníků nebo 1000 věřících. To je hodně. No a já už to nebudu opakovat. Ne, to nemusíš. Hezky. No. Jo, takže máte natočený? Mám. Jo. Tam je to ucho, a to ucho je dobrý, tady na mě. Víte? Dobrý. To jsou klíče od kostela. To je od hlavních dveří.